ako ostatné relácie Slobodného vysielača, ani táto by nemohla vzniknúť a byť odvysielaná bez finančnej podpory vás, teda poslucháčov, a to finančnej podpory či už Slobodného vysielača ako takého, alebo zvlášť mňa ako moderátora, keďže mňa Slobodný vysielač za tvorbu týchto relácií neplatí, iba mi prepláca cestovné zo Žiliny do štúdií v Banskej Bystrici či Bratislave a späť. Ak chcete prispieť, potrebné údaje nájdete na stránkach www.slobodnyvysielac.sk respektíve www.slobodavodskovani.sk. Milé poslucháčky, vážni poslucháči, vítajte v relácii Bútľavá vrba číslo 66. Dnes opäť na tému, vlastne po dvoch týždňoch budeme pokračovať na tému budúcnosť Európy, teda druhá časť. Pokiaľ počúvate túto reláciu naživo, tak máme dnes nedeľu 27.11. teda novembra, studenia alebo listopadu roku pána 2022. Všetko dobré, prajeme k meninám dnes všetkým na Slovensku, všetkým Milanom, Nestorom, Virgilom a Milanám. A do Česka všetko dobré k svátku, všem Kseniím. Moje meno je Marian Filo a mojim dnešným hostom bude opäť po dvoch týždňoch Petr Vinopal z Austrálie. Pekný večer do Austrálie, prajem. Taky přeju, ahoj, ahoj všem. U nás teda pekné popoludne, tebe pekný večer. No. Tak my sme tú predchádzajúcu reláciu ukončili tak akože v najlepšom, dá sa povedať, lebo nám vypršal čas. Rozoberali sme všelijaké také veci typu, že ako Spojené štáty si robia z Európy kolóniu, alebo teda z tej minimálne západnej a strednej Európy a chcú hospodársky rast svoj na úkor hospodárskeho poklesu Európy a podobné veci. No a teraz neviem... Mám víc úkazu na to. Dobre. Tak môžeš sa na ne vrhnúť teda. Tak no, budeš mě trošku asistovat. Jasné, protože, samozřejmě, no. Co to je neslušný ode mě, jo. Já nevím, když skončit, jak tu hubu otevřet. No, každopádně. Jsem rád, že jsem zpátky po dvou týdnech. A jaký dva týdny to velej, ne? Ty vole, to je novinek. To je novinek. Ja som mal tiež veselo u nás. Prvýkrát som bol za mrežami. Sice iba hodinu aj dačo, ale áno. Wow, za co? Vieš čo, zbalila ma polícia, lebo ja mám teda, teraz nemám, lebo mi ho vzali. Taký nožík, ktorý nosím za opaskom, vieš, už asi 15 rokov a vôbec ma nenapadlo, že by to niekto mohol považovať za problém, ale v Bratislave na 17. novembra to považovali policajti za problém. Tak, no a tak bolo veselo. Tak som mal taký trenažer do budúcna možno. Tak nechodím na demonstraci s nožem, ježiš. A tak... Vieš čo, ja som bol na asi, ja neviem, 30 alebo koľko demonstráciách doteraz a nikomu to nevadilo. Zase keby som niekoho chcel dobodať, tak to určite nemám ten nož tak, aby to bolo vidno, vieš. Takže tá policajná logika je taká zvláštna, ale nevadí, no. Ja ti poradím. Ja som videl takový obrázek na internetu a to tam byla fotka z nejakého protestu a byl tam chlap, jeden z mnoha a měl jako transparent, ne transparent, takový, víš, jako plakát, takový, jo, měl prostě nějaký nápis na takovým a měl ho přidělaný na baseballový pálce. takže ono to nebylo vidět, že to je baseballová pálka. On na to měl ten transparent na jo, přidělaný.
Ale přišlo mi to vtipný, že ten člověk byl připravený na plán B, hele, jo? Že dobrý moment strhne to, co tam bylo napsané na tom papíře a aspoň má se čím bránit. Tak to by se taká dlhša mačeta mohla hodit podobně na taký účel, ne? No dobré. Dobré, dosť bolo vtipov, takže poďme na tie dôkazy teda, keď vravíš, že máš toho viacej. No ne, no tak podívej, jaký dva týdny svět zažil, že jo? Tak měli jsme tady raketu do Polska, že jo? No, ruská raketa. No, samozřejmě. Možno lepšie povedané sovětská ještě, asi nevím, že či byla vyrobená před 89. alebo kedy, ale dobré. Pravděpodobně ano. Já bych to téma ještě hned tak rychle neupouštěl. Jestli tě to zajímá, tak já jsem poslouchal nějaký zajímavý věc o tom. Určitě ano. Nebyla to náhoda, byl to promyšlený plán, velmi promyšlený plán, a teď si rozebereme, co se vlastně stalo. OK? Takže to nebyla jedna raketa, byly to dvě rakety. Jo? Ten očitý svědek, ty očitý svědkové, co tam byly, protože to zabilo dva, ale taky tam byly nějaký, co přežili. A ty vypovídali, podle původní výpovědi je, že ty rakety byly dvě. Jedna se říkalo, to oni vyfotili kus tý jedny. Jo? Takže proto jako se mluvilo o jedný, to už zamaskovat nestačili. Ale co se stalo? Byl to plán, ale nešlo to podle plánu, jestli mi rozumíš. Jo, jasně. Tam se stala chyba. A teď si to přepěkně rozeberu. Takže už jenom ten fakt, že to byly dvě rakety, ne jedna, tak to nebyla náhoda. Okay? To za prvý ten typ té rakety, těch S-300, to není jako bazuka, že ty míříš někam a zamotá se ti hlava, otočí se a vypálíš to na druhou stranu. Takhle to nefunguje. To jsou radarem řízený střely. To někde jinde je radar a ten ti pomáhá to navést, okay, tyhle ty rakety. To znamená, že tady je nějaká posádka radaru někde, která musela přesně vědět, že teď se bude střílet tamhle. Okay? Teď se bude střílet na Polsko a ne na Rusko. Jo? To je za prvý. Za druhý, ten oficiální Ukrajinci, když už to jeden přiznali, tak říkali, my jsme střílili na nějakou ruskou raketu, že aby ji sundali, aby ji pomohli sundat. Kde je ta ruská raketa? Není, neexistuje. Kde dopadla, nebo co? Není. Okay? Další věc. A další věc je ta, že počkej, já to tady mám napsaný. To se stalo v noci. To je taky podstatný. A ty lidi, co tam byli, tak jak bych to podal. Jo. No, zkrátka, tím, že to byly dvě rakety, to mi úplně stačí. Já si furt vzpomínám, když bylo 9. září a já jsem byl v Londýně, tam jsem se díval na, jak to, já jsem to viděl přímým přenosem. Ne to první letadlo, ale to druhý. Jo. A vzpomínám si, že když jedno letadlo vrazilo do Twin Towers, jestli to vůbec byly letadla, či pán Bůh. A já si vzpomínám, že těch 18 minut mezi tím, než přiletělo to druhý letadlo, tak všichni ty zpravodajci mluvili o tom, jak je to možný, že ten pilot se trefí za čistého počasí, jo, za dobrýho. Jak je to možný, že letadlo narazilo do světového centra. Jo. A celých 18 minut mluvili o tom, že nejspíš byla chyba. No, pak se objevila druhá exploze a samozřejmě přestali mluvit o tom, že to je chyba. Okamžitě se spustil
tak a je to. A teď, a kdo zatím bude, ok? Takže dvě rakety, žádná chyba, s tím nepočítej. S-300 potřebuje radar, zapotřebí, takže o tom se vědělo. Ten plán byl, o tom někde nějaká stanice radaru kontrolovaná na tém věděla. Další věc je, že tyhle ty S-300, ty jsou vybavený, pokud minou cíl, to je země vzduch raketa S-300. Když se stane, že ta raketa mine cíl ve vzduchu, tak se má sama self-destruct, ok? Jo, ta má sama zničit, má vybuchnout. No. A to teoreticky to může zlyhat, no. Ano, a protože byly dvě, tak zlyhaly obě. No, to je zaujímavé, ano. Tak teoreticky to môže zlyhať akože na schvál, vieš. Tak. No. A teď ti řeknu něco, co asi posluchači ani ty ste neslyšeli, protože tohleto já jsem vyondil, poslouchal jsem hodně lidí o tom a tohleto se nedá uvěřit. Tohleto jsou věci, které to samozřejmě nikdo na internet nedá. Nicméně poslouchám jednoho, který ten je ve spojení s hodně dobrýma novinářema, s všelijakýma. A ten přišel s tuhletou teorií, kterou říkám, nemůžu ověřit. Tak to město tam v tom Polsku, jo, ten, říkej tomu Převodov, jo, tak tam údajně, a to je taková zemědělská oblast, tam dohromady nic není, samotná ten Převodov samotný má asi 440 obyvatel. Jo, to není nic. Ale co tam údajně bylo, byl tam sklad hnojiv, fertilizer, se tomu říká v angličtině. No, ledok, teda ledek po česky, a ten je taký tak pekne výbušný. To jsme viděli nedávno v Libanone vlastně. No. Kde to, takže přesně víš, o čem mluvím. Kde to narobilo taký randál skoro pomalý, je dobré, že nie ako atomka. Tak, přesně tak. A tohle to měl být původně cíl. Ten cíl měl být původně, ne nějaký silo, nějaký pšenice, nebo co tam oni skladovali, nebo nějaký, jo. Ten cíl měl být údajně původně sklad tohodle fertilizer, jo. A to mělo být takový boom, že by to nejenom všechny zabilo, nejenom dva, ale všech 440 lidí, co tam žijou. Ale hlavně to by byl takový boom, že by tam budeš těžko potom hledat nějaký důkazy, co to bylo. Jo? A vzhledem k tomu, že žijeme ve světě, kde ty řekneš, hele, za všechno může Putin a Rusové, tak celý svět by se na to naskočil. Okay? Takže a to se nestalo. Další věc, já nevím, jestli ti to přijde zajímavý, já nevím, jestli jako zkrátka coordinates, jako ty poloha tohodle souřadnice tohodle místa, kde to spadlo, tak ty jsou taky strašně zajímavý. Ty jsou zajímavý, škoda, že jako já to tady mám vyfocený, ale nemůžu, protože to je rádio, tak ti to nemůžu ukázat. Ale představ si mapu a představ si čtverec, že zkrátka, když potáhneš vodorovnou čáru z Kyjeva, jo, a ze spoda, a najdeš, z Kyjeva potáhneš vodorovnou čáru doleva, a pak je tady ještě jedno město, co se jmenuje Lvov, nebo Lviv, že jo, na Ukrajině, a z toho to potáhneš přesně jako nahoru, tak se ti to spojí přesně, kde je to místo, kam to dopadlo. Takže ten důvod, to, o čem mluvím, je, že ten příběh byl naplánovaný takhle. Rusové se snažili, chtěli bombardovat Kyjev, protože ty souřadnice jdou na nějaký loděnice v Kyjevě, jo, a nebo Lvov, tam je zase souřadnice byly od nějakého na nějaký skladniče. Jo. Ale ta šířka, nebo s tou délkou se udělala se lidská chyba a namísto do Kyjeva to dopadlo do toho polského místa.
Jo? Takže já si myslím, že ten plán byl připravený na to, že podívej se na ně, Rusové, oni střílili na Kyjev a spletli to a teď jim to vybuchlo, omylem to poslali úplně někam jinam. To samozřejmě není možné, protože ta S-300 takový dolet nemá. Ale co je důležitý? Proč mluvíme o S-300? Jenom proto, že to ten farmář vyfotil a dal to na internet. To nebylo v plánu, že tam někdo najde nějaký trosky a dal to na internet. Totiž ty, co to přežili, nebo jeden z těch, co to přežil, tak to vyfotil. Ještě dřív, než tam dorazili vojáci. A už bylo pozdě. Jo? Takže celý svět ví, díky tomu farmářovi, který to dal na internet, že to byla S-300. Takže to tím pádem úplně bortí ten plán, protože původně to mělo být velikánský boom, fertilizer měl být zasažený, mělo to zabít 440 lidí, ne dva. To by samo o sobě dalo obrovský důvod celému světu, aby teda všichni řekli teďko, no tak teda, tak to ne, tak teď určitě, teď s tím musíme něco dělat. Jo. A proč se to tak nestalo? Protože, říkám, netrefili se, plus ten farmář to dal na internet. A to můžeš sledovat, hele, jak další věc. Když se podíváš, kdo všechno byl tak strašně hr na to, aby se začala... Tohle to je tak velký incident, jo, že vlastně to za normálních okolností by to byl důvod začít ne, že jadernou, ale minimálně třetí světovou válku. Protože tady už máme tady Rusko, máme tady členský stát NATO, Polsko a takové věci. Tak to samo o sobě a hodně mrtvých, tak to samo o sobě by mělo stačit. Tohleto se stalo v noci. Biden byl v té době někde na Bali. Tam měli tu G20. Jo? A když mu zavolali, co se stalo, tak já si myslím osobně, že to probíhalo asi takhle. Hele, ta věc, o které jsme mluvili, tak nedopadla tak, jak jsme čekali a vy teď musíte honem říct, že to byla chyba. Jo? A Biden řekl, byl to omyl a už se o tom nemínil bavit. Jako kdyby tyhle ty věci se stávají přeci úplně běžně. Jestli jsi si všimnul, tak všechny ostatní státy, Litva, Lotyšsko, dokonce i ten, myslím, že i český Fiala říkal, no, tak teď musíme aktivovat článek 4, článek 5. Tak ty všichni byli hned hr, strašně hr. Hele, to mně přijde divný, protože dejme tomu, že ty jsi prezident nějaký z těch zemí, který jako hon, jo, a teď já tě zbudím v noci tě zbudím, zazvoní ti telefon a tvůj sekretář nějaký řekne, hele, stal se malér v Polsku, ruská raketa tam vybouchla, zabila nějaký lidi. Tak co uděláš? Co je normální taková, když by si opravdu nevěděl, že tohleto je domluvený, že to je plán, že tady se něco má stát, co by byla tvoje normální reakce? To by byla fakt, hele, a počkej, hele, tak hele, nejdřív si dám kafe, jaký jsou důkazy, že než začneme třetí světovou, opravdu máme všechno potvrzený, jo, zkontrolovali jste všechno dvakrát, jestli je to pravda, takovýhle, jo. Tvoje reakce by určitě nebyla, no jasně, hele, vyskočí, hele, bez snídaně, bez kafe a jdeme na třetí světovou. Určitě ne. A přesto Zelenský, jo, všechny ty státy, ty pobaltský, ty všichni byli strašně hr. Proč? Protože to čekali, ty to věděli. To bylo domluvený, hele, možná ne dneska v noci, možná zítra, ale stane se malér a vy máte za úkol jednu věc. Vy budete hrát strašně, okay? Protože to bude tak velký boom, jo, hodně lidí umře a nestalo se, jo. Unikly fotky na internet, že to byla S-300, už to samo o sobě je nesmysl, pomalu nikdo neumřel, jo, země lehká tím dvěma, ale tohleto plán nebyl. Tam treba dodať, že tým, že to bola S-300, znamená, že to nemohli odpaliť Rusy, lebo tá S-300 raketa má podstatne kratší dolet, než nejaké územie, z ktorého by ju mohli odpaliť Rusy vlastne. No jo, ale to nikto nemiel najít. No, to nikto nemiel najít žiadne zbytky. Ono, kdyby to vybuchlo tak, jak to mělo,
jo, tak tam bude díra jak v tom Libanonu, hele, tam nenajdeš nic. A Poláci by mohli říkat, co chtěli. Ty by si tam mohli dosadit, co chtěli. Ty by řekli, hele, podívej se, to museli být Rusové, protože podívej se na tu díru, jako, jo, bůj, co použil. Jo? A všichni by to zase zežrali. Z jinou teorií přišel Scott Ritter, já nevím, jestli ti to jméno něco říká, ale jo, jo, člověk, hovorí mi to něco. A Scott Ritter, jo, Scott Ritter to komentoval na několika kanálech, já jsem poslouchal všechno o tom, se snažil se poslouchat, a ten si myslí, že tohleto je nic jiného, než zase jenom další snaha o to, ten, jak vlastně ten, jak ten konflikt zase, jak je to slovo, zase ho trošku zase rozdmíchat, jo, mm-hmm. zase to šoupnout trošičku, zase to trošičku pošoupnout. A co ti myslel? On ti myslel to, že podívej se, Ukrajinci, ty se neustále snažejí vyprovokovat Rusy, ať už to byla Buča, že se snažili Rusy a obvinit z toho, že tam dělají váleční masakry, anebo to je to věčné odstřelování té elektrárny Záporoží, jo, to ještě neskončilo. Tahle ta International Atomic Energy Agency, ta odmítla se k tomu dál vyjadřovat, tak řekli, hele, my tam byli, a odkud to lítá, na to jsme nepřišli, a náš job není tam... To jsou samozřejmě lži, lebo bylo jasné, odkud to lítá, ale tím, že jsou, aký jsou, tak nemůžu přiznat, že kdo to tam ostreluje, ale z logiky věci je jasné, že nebudou ostrelovat Rusy sami sebe, to zase taky magory nesou. Přesně tak, ale i kdyby, já ti říkám, kdyby tahleta agentura, kdyby jenom měla 1%, že jsou to Rusové, tak to okamžitě řeknou, protože no, kdyby to byly Rusové, tak oni by to by zaplnilo, neustále by to plnilo všechny stránky novin, jo, že to jsou Rusové, ale protože nemají nic, tak zase museli odjet a řekli, my na to nemáme ani peníze, ani čas se tady tomu věnovat, my jdeme pryč. To je taky lež, protože když se podíváš, jak kolik peněz a kolik času věnují Iránu a zastavení, aby Irán nedělal žádný obohacování, tak ty jsou úplně jak praštěni. Ale co se Záporoží týče, ne, tam se nic neděje. Budeme se dívat jinam. Okay? Takže to je všechno blbost. Ale zpátky ke Scott Ritter si myslí tohleto. NATO potřebuje escalate, jako vyeskalovat situaci. A protože se jim to nedaří se jim to normálním způsobem. Ten plán byl úplně jiný přeci na samém začátku. Ten plán byl sankce proti Putinovi, Rusku, všem bohatým tam, lidi budou nespokojení, vezmou Kreml útokem a vyženou Putina. A dosadí se tam někdo jiný a bude pokoj. No to se nestalo, rubl posiluje, jo, Rusko je víc sebevědomý než kdykoliv předtím, jo, že by prohrávalo, to taky nic nenasvědčuje. Takže na Ukrajinci prohrávají, jo, tam se nedá, jo, o nějakým, to, že tam Kherson zabrali, nebo Kharkiv, co zabrali? Mrtvý město bez vody, bez elektriky, bez plynu. Ne, počkaj, Charkov nebol nikdy pod ruskou kontrolou, iba bol tak nejak v poloobklúčení možno, ale tá Charkovská oblasť vlastne, z tej sa Rusy stiahli, potom sa stiahli teda aj z tej časti Chersonskej oblasti, čo je na pravom brehu Dnepra. Predpokladám, že iba dočasne, lebo teraz sú také nové správy o tom, že obrovské množstvo techniky, tisíce všelijakých týchto ťažkých strojov, ako sú tanky, obrnené transportéry a tak, a vraj až cez 500 000 vojakov sa hromadí pri hraniciach s Ukrajinou. No. Takže sa pripravuje zrejme nejaká zimná ofenziva.
No oni čekají, až to celý stuhne, až se tam s tou těžkou technikou, když tam teraz... pojedou teďko, tak se tam utopí v tom blátě. Teraz jo? Právě, že je tam velké bláto a že je problém tam chodit vůbec s něčím, hoc aj s tankami. Ale ono, i čekání je taktika, já jsem to říkal už minule, i čekání je taktika, jo? A teď si půjčím něco, tohleto měli údajně říct Afgánci, protože, jak víme, Afghánistán nikdy nebyl dobitej. Jo, nikým. Ono to trvalo třeba dlouho, on byl dlouho okupovaný různýma mocnostma, co se do historie podíváš, ale nikdy ho nikdo neporazil. Hmm. A když tam tenkrát byli Rusové, tak vzniklo takový, a ono se to dá použít kdykoliv, jo, i dneska. Zkrátka, a ono se to hodí na tuhletu situaci, co jsi říkal taky, jo, oni Rusové přijdou, oni si to nemůžou to jen tak nechat tamhle, jo. Zkrátka, to, co chci říct, tady je takový, a to pochází z války z Afghánistánu a tak. Afgánci tenkrát říkali, vy máte hodinky, ale my máme čas. Jo? Oni si počkají, oni mají čas udělat. Oni nikam nespěchají. Jo? A když se podíváš, v jaký je situace Evropa, o tom za chvilku, tak já být Putin, tak není třeba, není, tak budu čekat, protože hele, jak to vypadá, tak už nemáte plyn, za chvilku nebudete mít ani ropu. Ropa asi nějaká bude, ale bude drahá, lebo s ropou to nie je také ťažké ako s plynom, pretože na ten plyn treba tie terminály splyňovacie, kde sa vlastne z toho kvapalného stavu, v akom je v plynovom tankeri, ako mení na plyn, ktorý obieha v tej plynovodnej sústave, a tie terminály majú prudko nedostačujúcu kapacitu. Zatiaľ čo tú ropu nie je zas taký problém, ako preložiť. Ale a keď bude, tak bude veľmi drahá. No. Se bavíš o těch technických věcech. Jo. Já se bavím o politice. Ona nebude kvůli politickým rozhodnutím, ne kvůli tomu, jestli jde čerpat nebo nejde čerpat nebo skladovat. Ne, ona nebude. Ona nebude, já to hned vysvětlím. Ale zpátky k tomu Scott Ritter. Takže Scott Ritter si myslí, že tohle to byl plán, jak vyeskalovat tenhle ten konflikt, protože dlouhodobě se nedaří takhle. Ukrajinu se nepodařilo, tak jak se Ukrajinu nepodařilo přivést do NATO, tak se NATO přivedlo do Ukrajiny. Okay? Oni mají plán na všechno. Jo. To je jak s tím Mohamedem a horou, ne? Že keď nejde hora k Mohamedovi, jde Mohamed k hore. A něco podobného se stalo teďko s tímhletým incidentem s tím Polskem. Tohle to bylo záměrně vyvolaný. To, že to nezabilo tolik lidí, to je jenom teorie. Já můžu úplně kecat, jo. Hele, třeba tam nebyl nikdy žádný sklad hnojiv, jo, to je fuk. Každopádně to posloužilo k tomu, co se stalo. A to, co se stalo, je, že Němci souhlasili s tím, aby poslali dvě baterie Patriot na hranice mezi Ukrajinou a Polskem. Okay? Tohle to byl ten plán. Oni si to předtím netroufli. Němci nechtěli nic posílat, jestli si vzpomínáš, ještě před tímhle tím incidentem s tou raketou, nechtěli nic Němci posílat, protože ten protiletadlový systém Patriot, ten, to je jak deštník, a ten, když ho oni dají na ty hranice mezi Polskem a Ukrajinou, tak to bude zasahovat do prostoru Ukrajiny, pochopitelně. To bude mapovat vzdušný prostor Ukrajiny. A teď mě poslouchej, teď dávaj pozor, protože to je docela složitý. Scott Ritter má teorii, že tohleto všechno bylo plánované. Tady se plánuje to, že se ten cíl bude bezletová zóna nad Ukrajinou, jo? Což je prakticky, to už je potom jenom krůček k tomu na to, aby došlo ke střetu Ruska a NATO přímo. Teď ještě je to furt tak jakože nepřímo. Teď ještě bojují Ukrajinci a jim se tam posílají zbraně a je. Ale mezi NATO a Ruskem ještě zatím oficiálně k nějakým střetům žádným nedošlo. To oni chtějí změnit. A jak?
cílem je bezletová zóna. Ale k tomu se dostane. Jak to chceš udělat? Ty musíš postupně, ty musíš step by step. Jo? To nejde, jako nemůžeš vyhlásit jen tak bez ničeho bezletovou zónu. To všechno přijde po tom, co oni teďko řeknou, nebo už řekli, ale protože už se to stalo, už vybuchla střela v Polsku, co na tom, že to byli Ukrajinci? Stejně to má na vinu Putin, protože kdyby nebyla válka s Putinem, tak ani se tohle to nestalo. Že jo? Takhle oni přemýšlej. Jo? To přímo řekl tyhle ty slova, řekl jak britský tenhle minister Sunak, tak to řekl Duda. To je logika. Jo? Stejně, byla to ukrajinská střela, byli to Ukrajinci, ale stejně za to může Putin, protože kdyby Putin nedělal tu svoji kampaň na Ukrajině, tak se to nestalo. Jo? Takže... To mi připomíná, teraz vyšla nějaká, akože teda štúdia, ale podle mě je teba šialená hypotéza, že za nežiaduce účinky toho bodania proti COVID-19 môžu tí, čo sa bodať nedali, lebo vraj šírili všelijaké nepekné správy o tom a že tí nabodaní, že sa toho zlakli, tak si privodili ten tzv. Nocebo efekt a mali nežiaduce účinky kvôli vraj teda falošným informáciám od nezaočkovaných, čo teda fakt to nevymyslíš proste, to je taký úvod, že až, ale podobne mi to príde aj s týmto, aj, že za následky na strane Polska vojny, ktorú evidentne a bez akýchkoľvek pochybností vyvolali Ukrajinci, samozrejme s podporou USA, vraj môžu Rusi, hej, tak to je tiež rovnaký úlet, myslím si. No, to je to samé. Hele, opačně už jim to moc nejde, jo. Aby si třeba řekli, kdyby jsme neudělali převrat ve 2014 a neustále se šoupali s tím svým blbým NATO furt na východ víc, tak k tomu taky vůbec nemuselo dojít, jo. Tak takhle už oni neuvažujou, to už jim moc nejde. Ale znovu k tomu, co říkal Scott Ritter. Takže teď tahleta raketa vybuchnutá v Polsku, ta dala záminku Němcům, aby konečně udělali to, co nechtěli dělat celou dobu a dali dvě baterie protiletadlový Patriot na hranice s Polskem. A to jsou jenom dvě, co přiznali. My nevíme, kolik tam ve skutečnosti je. Zkrátka, tohleto je první krok k tomu, aby začali dřív, než uděláš bezletovou zónu. Co to znamená? Bezletová zóna je to, že budeš chtít kontrolovat vzdušný prostor nad Ukrajinou. Tak dřív, než tohle to vůbec vyhlásíš, tak musíš mít nějakým způsobem pojištěnou protiletadlovou obranu. Jo? Když ti tam ten ruský pilot vletí, tak aby jsi jako o něm věděl, že jo? Jak jinak to chceš zajistit, tu bezletovou zónu. A tohle to je první krok, že uděláš, rozmístíš tam systémy protiletadlové obrany, jo, v tomto případě Patriot, to je první krok. Tak, další krok bude tím, že Rusové neustále, Rusové změnili taktiku, jo, jestli původně tahleta SMO, ta Special Military Operation, ta byla neničit cíle, jo, a to je jedno, o tom se tady teď nebudeme bavit, zkrátka Rusové udělali chybu, oni si mysleli, že jdou někam a že to je jenom hrstka nějakých lidí, která je nepřátelská vůči Rusům, ale většinou, jako, že drtivá většina obyvatelstva je s tím nechce co mít. No spletli se, těžce se spletli, jo, Ukrajinci jsou praštěni, všichni, a takže museli změnit taktiku. A tu taktiku změnili tak, že teďko decimujou celou Ukrajinu náletama, nebo posílají rakety na místa. Na Ukrajině za chvilku nebude teplo, nebude světlo, nebude jídlo, infrastructure, jo, bude poškozená. Nebude elektrika, plyn, nebudou vodovodní řády, jo, kanalizace, všechno bude rozbitý. Oni se to snaží opravovat, co jsem slyšel, Ukrajinci, ale je to těžší a těžší. Několik důvodů, proč. Ukrajinci jsou broke, nemají peníze, ty jsou na dně, jo, ty nemají čím platit,
Jo? Takže a nikdo, žádné nikdo tam do té jejich země investovat nebude. Další důvod může být ten, to by, kdyby Zelenský zavolal a chtěl, hele, máme rozbitý transformátory nebo cokoliv, a potřebujeme nějaký nový a další, tak můžeš mu tam něco posílat, když to vydrží týden do dalšího náletu, jo, to je zbytečný. Jo. Takže tam ta šance, už i Kličko, což je tenhle ten mayor tohodle, Kyjeva, tak ve všech velkých městech tyhle ty starostové říkají, měli byste se zbalit a jít. Primátor, no. A toto je práve súčasť tej stratégie, očividne, že oni chcú, aby všetci civilisti, čo majú aspoň štipku rozumu, proste vypadli odtiaľ a potom, aby to tam mohli naprať hlava, nehlava, vieš, ako na tú Ukrajinu, rakety a neviem čo všetko. Aby nemuseli brať ohľad na civilné obyvateľstvo, tak ich dopredu teda tými presne mieranými útokmi na civilnú infraštruktúru v podstate vyženú z tých miest a tak, aby neboli na raně. Nikomu na Ukrajincích nezáleží, se pleteš. Pleteš se, ty si myslíš, že tady jde o nějaký, jo, teď musíme odstranit civilisty, protože to tam kolem bouchá. Vůbec ne. Civilisti ještě v této válce budou hrát velikou roli. Možná tu největší, protože civilisti, to je síla, která se nedá ignorovat. Jo, já nevím, kolik bilionů je Ukrajinců, ale pokud by se to všechno nahrnulo do Evropy, tak aniž by ani jenom představit si to, tak lidi jímá hrůza, jo, protože ještě v Německu ještě dobře pamatuju, co způsobil milion Syřanů. O tom jsme se bavili minule. Až teďko přijdou 4 nebo 5 nebo 6 nebo 10 milionů Ukrajinců, tak už Evropu nepoznáš. A z toho důvodu se pleteš, těm lidem nebude dovolený odejít z Ukrajiny. To, že jim to starostové říkají, to je jedna věc. Druhá věc je ale to, že i kdyby se dali do pohybu, tak Poláci už za několik týdnů začnou být mrazy, začne být zima a Poláci se začnou bouřit a budou říkat, my nechceme tady ty Ukrajince. A budou vyvíjet tlak na vládu a vláda bude vyvíjet tlak na to, aby Ukrajince udrželi na Ukrajině, protože další uprchlická vlna nepřipadá v úvahu v Evropě. V této zubožené Evropě, která nemá plyn, nemá nic, jo, nemá průmysl, je inflace, za chvilku nebudu na tom mít ropu, k tomu se vrátím. Lidi nebudou chtít Ukrajince. Takže Ukrajinci budou mít našlápnuto jít do Evropy, ale nikde je nechtějí. Vždyť se podívej, co se děje v Irsku, podívej se, co se děje v jiných státech Evropy. Jo? Irsko údajně vzdalo, já nevím, 70 tisíc Ukrajinců a jsou demonstrace kvůli tomu, protože no, nefunguje to. Takže ten plán je donutit lidi utéct nebo jít do západní Evropy, ty ale narazej na odpor, na hranicích budou problémy, Poláci budou muset natáhnout dráty a celá EU bude volat po tom, aby se zahájily nějaké humanitární akce na území Ukrajiny, aby tam těm lidem bylo pomoženo, ale na území Ukrajiny. Že do EU ne. Pomůžeme vám, ale na území Ukrajiny. A oni budou argumentovat tím, budou říkat, no ale nás tady postřelují Rusové. Každou noc tady posílají tyhle ty rakety a tohleto. A ten moment, ten plán je, že na to řekne, OK, tak my tam pošleme peacekeepers. Jo? Na Ukrajinu. Peacekeepers, akorát to budou ty samý, to samý vojáci, akorát dostanou jinou barvu helem. Mierotvorcové. Alebo mierové jednotky. No, tak. Přesně tak. Aby ochránili ty civilní obyvatelstvo, že jo? Jo? Který v Evropě nechceme. No a je to. A teď nevím,
co na to jako Rusové, protože oni přece, když ne, já na to dokážu přijít, jo, tak oni taky. Tak tohle to je plán. Ten plán byl, a ta raketa v Polsku, ta to jenom dala do pohybu. Lidi si myslí, že Američani jsou hloupí a že jsou neschopní. Jo? Opak je pravdou. Tohle to celé, co se děje na Ukrajině, to jenom svědčí o tom, že tohle to je velmi, velmi dobře promyšlená akce, celá tato Ukrajina, a že Američani ne, že jsou neschopní, ale že jsou všeho schopní. Jo? A nezáleží jim, v žádném případě jim nezáleží na žádných civilistech. Ukrajina už je dávno rozparcelovaná, rozebraná. Když se podíváš, a to není žádný ten, to ti řekne internet, Ukrajina má největší zásoby plynu a ropy hned po Rusku v Evropě. Okay? To nenechá jen tak někdo, jakože, no dobře, tak se nám to nepovedlo, tak my se to asi stáhneme, nebo co, ne. Tohle v tom je příliš mnoho peněz na to, aby to někdo nechal jen tak být. A když jsem poslouchal dneska odpoledne, kolik peněz a jak na tom vydělávají Američani na tomhle konfliktu, si myslíš, že oni prohrávají, nebo takového? Vůbec ne. Hele, no, to je úplně jedno. Lidi se na to, válka tady není od toho, aby se vyhrála. Nebo to vůbec ne. Podívej se, musíš se uvědomit, jaký zbraně se tam používají. Američani tam posílají, to nebyly ty Javelin a Stinger a Phoenix a všelaký ty houfnice a tohleto. Američani posílají dvě typy zbraní. Dva typy, ok? Jedna skupina je, to jsou zbraně, které to jsou prakticky sovětské studené války. To jsou zbraně od studené války, jo? Američani jich zřejmě měli ještě furt hodně, ale všechno má dobu spotřeby. I takový zbraně. Tak takový zbraně, když nebudeš pořádně se o ně starat, tak nebudou fungovat. Musíš to minimálně skladovat někde, aby ti to lidi nerozkradli. To všechno zkrátka stojí peníze. Každý rok, který ti to nepoužiješ v nějakém konfliktu, tak ti to stojí peníze. V USA ti to stojí spoustu peněz. A víš, že pokud to nepůjdeš letos ani příští rok, tak to bude stát ještě víc. A furt a víc. Jo. Takže tyhle ty sklady se teď vyprazňují. A oni jim tam posílají nějaký M113, F15, F16, to jsou starý letadla. To jsou staré věci, které tam jenom zabírají místo ve skladě a je třeba se toho zbavit. Ono to vypadá jako, že to jako donation, vypadá, že jim to darovali. Ve skutečnosti tím, že se toho zbavili, už ušetřili peníze. Už ušetřili peníze, protože se o to nemusí starat. Jo? Občas jim tam posílají i něco nového. To ale je jenom z toho důvodu, aby to bylo někde vyzkoušené. Vzpomínáš si, co říkali o tom Javelin? Jo? Javelin, to je ta super zbraň. Ta teďko všecko rozhodne. Nerozhodla nic. Okay? Všechny tyhle ty zbraně, které jsou trošku nový, to je z té druhé skupiny, co tam posílají, to jsou zbraně, které americké firmy vyrábí a chtějí je prodat. A válka je na tohleto, to je nejlepší testovací území, kde se tyhle ty věci... Díky Ukrajině všichni koukají. Všechny země kouká Indie, kouká a Pákistán, koukají nějaký země. A ty všichni koukají a říkají, hele, který tak zbraně jako jsou dobrý v tom konfliktu a který ne. Jo, Javelin, no tak ten určitě nekoupíme, ten se teda neosvědčil, ten se ukázal, jako, že pěkně, že nefunguje tak, jak má. Tak aby někdo nevěděl, tak to je ta protitanková strela, co člověk v podstatě z pleca odstřelí a tak. No ale ukázalo se tam, že štatisticky jim zabere asi tak 10 Javelinov, kým zrušia jeden ruský tank, takže to nie je úplně ideální počet. No. Důvodů je několik.
Americké zbraně jsou, jsou náročné. Jsou drahé a jsou náročné. Já neříkám, že nejsou. Ten důvod, proč nejsou tak dobrý, těch důvodů je několik. Ale víceméně je to, víceméně je to ten, že zkrátka, americké zbraně, protože to je military industrial complex, tak tam je to všechno dělané, že to je složitý. Cokoliv si koupíš, tak takovýho, tak to nebude jednoduchý. Protože oni, oni nepotřebují, aby tenhle ten zákazník si něco koupil a už si o něm neslyšel. Takhle to nefunguje. Nejlepší je, když oni ti něco prodají, ale ty si k tomu musíš kupovat servis, to se musí, to, jo, to, ten je drahej, maintenance, jo, údržba, náhradní díly. A to všechno vyrábí, to vyrábí tahle společnost a tahle ta společnost a tohleto. Zkrátka je to hodně komplexní, protože to živí strašně moc lidí to živí v Americe. Jo, ten zbraňový průmysl. Rusové v tomhletom, v tomhletom můžou být lepší, protože tam to všechno spadá pod stát a to vlastně kontroluje jedna veliká company. Takže tam, a věřím tomu, že tam je, jo, je to prostě líp kontrolovatelné. Oni vůbec ty ruský výrobky, no je, ono to může být veliký, hranatý, těžký, ale funguje to. Jo. My jsme o tom mluvili už je to nějakou dobu, ty jsi mi říkal, já jenom takový malý případ, jenom příklad, ještě když jsem žil v Čechách, já jsem dělal na chemičce a měl jsem noční jednou, byly strašně velký mrazy, ráno jsme všichni šli k autům, co tam zaměstnanci stali na parkovišti a nikdo neodjel, protože bylo minus 25 nebo kolik a nikomu nenastartovalo auto. Jenom jeden kluk, který tři další vozil, měl Volhu a ta jediná odjela, na nějaký tři takty, ale odjela. Jo. Takže ruský věci jsou furt v tomhletom jako dobrý. Jo. Není ale pravda, jenom na odlehčení, znáš ten vtip, jak Američani se snažili vymyslet tušku do kosmu, antigravitační. Vím, a to nebyla pravda? To je nesmysl. Ne, nebyla to pravda. Já jsem myslel, že to bylo fakt, no. Aj viem, že ani... Ja som to mal zapravdu, teda, že to bol aký, neviem, miliónový grant a nakoniec vymysleli nejaké pero, ktoré píše proti gravitácii, alebo teda bez nutnosti gravitácie, no a Rusi to obabrali tým, že použili obyčajnú ceruzku, no, na miesto pera, ktorá nepotrebuje gravitáciu. Mimochodom, keď sme pri tom, tak vieš, ako znižiť uhlíkovú stopu? No, prestaneš písať obyčajnou ceruskou, no? Lebo tá tuha, to je vlastne uhlík, aj, takže uhlíkovú stopu zrušíš, keď nevieš písať obyčajnou tuškou, no. Dobre. A přesně to, co si řekl, je důvod, proč nemůžeš použít tušku a ani Rusové by nepoužili tušku na místo nějaký antigravitační v kosmu. Jednoduše, ty nechceš použít tušku v kosmu, jo, nebo na oběžné stanici někde, která je plná elektroniky, protože ten kousek toho uhlíku, kdyby se odlomil a dostal se někam mezi někde mezi nějaký součástky elektronický, tak může způsobit zkrát, který způsobí požár a to nechceš být na kosmické stanici, kde hoří. Okay. Takže z toho důvodu není možný, aby ten příběh byl pravda, nebo ten vtip, že Rusové použili tušku. Protože to je vodivý, ten uhlík. Tak to je jenom tak na odlehčeno. Takže to jsou k těm zbraním. Ten biznis funguje tak, že Američani si teď mnou ruce jako nikdy předtím. Protože nejenom, že oni si vyprázdnili sklady, ale taky řekli celému bloku Evropské unie, aby posílili zbraně na Ukrajinu. Oni věděli, že to nejsou žádné zbraně, které by mohly něco změnit. Nějaký stav
té války. Jo. Tady ani není důvod, tady není ani snad, ani jako, to oni ani nechtějí, aby se něco vyhrál. Američani v tomhle tom by nejradši chtěli, aby to byl takový Afghánistán, jo. Aby tam 20 let se mazali. Ale ne Američani. Američani ne. To budou všichni, oni, ideálně by bylo, kdyby až do Ukrajinci, připraví se Poláci, pak Rumuni. Češi můžou být v klidu v tomhle tom. Čechy nikdo nechce jako vojáky. Sorry, ale já jsem na vojně byl. A Češi jsou špatní vojáci. A je lepší žádný voják než špatný voják, protože špatný vojáka musí ten dobrý voják hlídat, aby zase něco neproved. A na to dobrý voják v boji nemá čas. Takže Čechům bych vzkázal, ať se nebojej, ty nikdo do maskáčů navlíkat nebude, protože to je poslední, co Ukrajinci potřebujou, aby tam přišla nějaká armáda Švejků. Protože to dopadne potom, jak v tom filmu. Jo, tady zatáhněte tady a vlak se zastaví. Říká, ne, s Čechama nikdo nepočítá. Češi, ale v tomhle tom budou hrát ale jinou úlohu, z Čech se stane něco jako nová Ukrajina, nebo tak něco. Protože ještě dřív, než se uskuteční tenhle ten plán, o čem mluvil Scott Ritter, a v západní Evropa se zaplaví Ukrajincema, tak kam myslíš, že půjdou? Kam myslíš, že půjdou? No Ukrajinci, no však tí západní na západ a východní na východ. No teda východní. Ruskí hovoriaci do Ruska a ukrajinské hovoriaci na západ. Čiastočne aj ruskí hovoriaci teda na západ chodia. Ale ty budú do Čech, že jo? Ty budú do Čech. A to sú iní rafani, jo? Přijde doba, o ktorý som mluvil už dávno. Už dávno som říkal, hele, přijde doba, kdy Češi budú říkať zlatý cikáň. A už je to skoro tady. Jo. Tady vláda bude muset reagovat. Máme Fialu, takže ten je dokonce i pozve. Ten řekl, přijďte se k nám pohřát. Jo. A oni přijdou. A nikdo z nich nebude chtít zpátky. Nikdo. Tam nebude kam se vrátit zpátky. To bude bojiště. A nejenom bojiště. Nezapomeň, o čem se tady bavíme. Tohleto je válka o energie. Tohleto je válka. Zapomeň na tu retoriku, že nějaký tyhle fosilní paliva jsou špatný. Vůbec ne. O ty tady právě jde. A fosilní paliva, břidlicový plyn, má Ukrajina obrovský zásoby. Takže západní firmy, ty rozdolujou Ukrajinu. Ta byla předurčena ne k tomu, aby se tam bydlelo nebo žilo. To bude jeden velký producent plynu a ropy. Jo? A jak budou reagovat Rusové, to nevím. To nevím, jestli si to nechají líbit takhle blízko. Ale tenhle ten plán rozdělit Ukrajinu na dva kusy, že Dněpr bude jako hranice, a ty, kdo jsou spřátelení s Ruskem, ty budou na straně k Rusku a na západní Ukrajině budou. To přeci nemohlo fungovat od samého začátku. Já když jsem tohleto slyšel, já nejsem žádný taktik, jo, vojenský analytik. Já když jsem se na to podíval, jsem říkal, ale to se nic nezmění. Rusové s tím přeci nebudou chtít souhlasit, aby nějaká řeka, že východní břeh bude ruský a západní břeh bude ukrajinský. Co si myslíš, že se stane? Stane se to, že tam neustále budou střety. To bude jak západní pobřeží, západní břeh tohle, Gaza. Jo? To bude, tam furt budou nějaký přestřelky. Rusové s tímhle tím nebudou chtít se smířit. Ty budou, jestli se udělá dvě Ukrajiny, že východní, a Dněpr bude tohle, tak to přijde k Rusku celý. A ten západ, tam budou Rusové, tam budou chtít někoho, kdo zajistí. No, tam bude, v Kyjevě bude muset být nějaký parlament, který bude minimálně jakože přátelský nakloněný k Rusku. Jo? Tam budou, celý tenhle ten
Teď o tom Putin mluvil od samého začátku. Tam bude denacifikace a demilitarizace. Co tím myslel? Jo? Demilitarizace tím, že Ukrajina nikdy nebude mít ambice na to, aby se připojila do NATO. A nebude mít žádný útočný systémy. Jo? Může mít nějakou svoji armádu s obrannýma systémama, ale nebude mít nic, čeho by se měli Rusové bát. Jako v jednom kuse. Ta doba skončila, kdy se 8 let ostřelovali nějaký města a civilisti. To je pryč, to už se nevrátí. A ta denacifikace, to, co tím myslel Putin, tím myslel tím, že se přijmou takový zákony na Ukrajině, který byly ještě donedávna běžný v celé Evropě, že bude zakázaná propagace fašismu, nebudou nikde žádný Banderovo sochy. A tímhle tím myslel. A prostě jakýkoliv projev a propagace nacismu bude postavena mimo zákon. Tohle to tím myslel. Jo? Jedině potom tam bude nějakým způsobem klid. Ale tohle to všechno, jak jsem říkal, mají na svědomí Američani. Jenom k těm vyvedu Somilu ten... Určitě ti neuniklo, že se mluvilo teďko, jednalo se o oil cap, zastřešit nebo zastropovat ropu, cenu ropy. Mm-hmm. No, tak oni se nakonec nedohodli, ale původně oni plánovali 65 až 70 dolarů za barel. Což je cena, za kterou třeba momentálně Indie kupuje ropu z Ruska. To je ta samá cena. Jo? Takže jeden by řekl, a proč teda by se Putin měl čertit, když za tu samou cenu on prodává teďko prostě Indum. Jo? No, velký rozdíl. Tu cenu nabídli Rusové Indum oni. Oni jako producent, oni udělali si smlouvu takovou, že jim to prostě nabídli. Nejspíš toho Indové teďko berou hodně, tak proto to dostávají za dobrou cenu. Možná nějaký dlouhodobý kontrakt tam je v tom, já jsem to nestudoval. Důležitý je, že Rusové tu cenu určili. Ne zákazník, to je asi jako, kdybych já přišel, zítra půjdu do, si koupit kafe do kavárny. A přijdu tam a tady kafe normálně stojí kolem 4-5 dolarů podle toho, co chceš za kafe, jestli hodně mlíka nebo to. Jo. A oni mi řeknou 4 dolary a já řeknu ne, 1 dolar ti dám. Jo. Já jsem si to zastropoval tady. Jo. A uvidíš, jestli mě dají kafe. To ti můžu říct rovnou, nedaj, vyhoděj mě, řeknou se nechoď. Jo. Zkrátka, zákazník, jo, aby si určoval cenu, za kterou něco dostane, nedává smysl. Jo? V tomhle tom je celý ten for. Nicméně, ty si myslíš, že oni to neví, Uršula a tyhle ty, oni se scházejí a teď o tom jednají. Samozřejmě, že to ví. A proč to tedy dělají, si řekneš, proč to dělají? No dělají to za A. Jsou dva důvody, co si já osobně myslím, proč to dělají. Řeknou, teď si budeme hádat o zastropování ropy. Za prvý to vyvolá hádku mezi státama EU, jo? Protože EU není jednotná. Jo? Zatímco třeba Němci nebo s Francouzema by byli OK, teď jenom plácnu, tak vím, že Poláci s tím nesouhlasí. Poláci řekli 30, žádných 65 nebo 70, 30, což je naprosto, to je výsměch na to Rus nikdy nepřistoupí. On nepřistoupí na nic. Na nic, co by musel mu někdo, měl někdo diktovat. Ale 30, to si se zbláznil. A co třeba nula? Nula by byla ještě lepší, ne? Bych scházel Polákům. Jo? Takže to je za A. Za B, to je možná důležitější, za B, oni tenhle ten nápad s tímhle tím zastropováním ropy. Oni ví, jak bude Rus reagovat. Oni ví, že jakoukoliv cenu
nakonec se teda na žádný nedohodli, to je jedno. Možná se ještě dohodnou. Ale oni ví, že Rus bude reagovat tak, že řekne, my jakoukoliv cenu nám řeknete, budeme ignorovat a nebudeme dodávat těm zemím vůbec, který se tohodle trapného dohadování zúčastní. Jo? A to přesně USA chce. To přesně USA chce. Proto tomu nějak, hele, ty se jenom dívají a smějou se. Ty se smějou jako pitomí, protože říkají, hele, Evropa plyn už nemá. Ten jsme jim rozbili. Jo? Vzpomínáš si, vyhodili trubky do Německa, jsou pryč. Jo? Teď se EU hádá o tom, jestli zastropovat ropu. Putin bude reagovat tak, že řekne, zastropovat ropu, a nedostanete vůbec nic. Budu dodávat jenom spřáteleným zemím. Jo? Na východ. Takže už nebudete mít ani ropu v Evropě. Jo? Kvůli tomuhle. Takže nějaký dohady o tom, že to jde a dá čerpat, nečerpat, ale prostě nebude. Nebude. Jo? Můžete ji zkoušet kupovat od Indů, jo? Protože Indové teď nakupují jako praštěný, nejspíš ví proč. Protože už mají domluvený, že to budou, to, co nespotřebují, budou posílat do Evropy. Jo? Takže z tohohle důvodu si myslím, že no a to tím nekončí. USA dál bude pokračovat. Už způsobili to, že nemáte plyn v Evropě. Udělají to, že nebudete mít ropu. Přijdou na řadu další suroviny, jako titánium, jo, nebo hliník. Oni koukají a řeknou si, hele, ještě furt vyrábí auta Evropani. Kde berou hliník? Ne. Hele, abyste poškodili Putina, Putin to je ten špatný, tak neberte žádný hliník, neberte nic. Všechno se zastaví v Evropě. Všechno. Airbus, jo. Američani celý leta přemýšleli, jak převzít vedoucí úlohu Boeing, aby byly letadla, ne Airbus, jo. No, tak ten Airbus skončil prakticky. 2022 můžeš namalovat kříže, jak ten skončil, protože prostě nebudou na to materiály, jo. Nebude průmysl. Proč nebude průmysl? Podívej se, co udělal Biden loni. Víš, co udělal loni? Říká ti něco Inflation Reduction Act 2021. No, to bylo také velmi vtipné, jakože teda zákon na redukci inflace, ale bol to nějaký zvláštní paškvil. Teda, no. Ne, to je velice, velice chytrý, promyšlený akt. To je z loňského roku a ten kromě jiných věcí, já se teďko nebudu zabývat jednotlivýma bodama, ale pojďme se bavit jenom o jednom třeba. Jo? Jeden z těch bodů je, že všechny automobily elektrické, které budou se prodávat v USA, budou muset být vyrobeny v USA. A všechny komponenty na ty automobily budou muset být vyrobeny v USA. Jak to udělat? Když Biden mluvil o tom, že přivede zpátky průmysl do Ameriky, tak si lidi mysleli, asi mluví o Číně, to jsou všechny ty kompany, které odešly do Číny z Ameriky. A taky hned za ním přišli a říkali, počkej, v Číně je levná pracovní síla, tak levná, že s tím my, Američani, my USA, nikdy nemůžeme konkurovat. Tam oni budou vždycky levnější. A Biden jim říkal, počkej, teď já nemluvím o Číně, já mluvím o Evropě. Z Evropy všechno přivezeme zpátky, všechno přivezeme do USA. Díky tomuhle aktu, the Inflation Reduction Act, on snížil energie, začal dotovat podniky, který se zabývají energiema a docílil toho, že teď je v Americe třikrát, někde jsem četl, i čtyřikrát levnější energie než v Evropské unii, jo? Než v Evropě. Říkají o 40% nebo kolik je levnější.
To znamená, co to znamená? To znamená, že z Ameriky vyhlašujou, hej, přijďte sem. V Evropě nemáte energie na to, abyste něco vyráběli. Přijďte sem, my tady máme levnější energie. A tím, že třeba konkrétně automobilový průmysl, kde máš tyhle ty Volkswageny a Mercedesy a Bavoráky a baterie do nich, jo? Oni to nebudou smět prodat v Americe, pokud to nebudou vyrábět v Americe. Takže jim nic jiného nezbyde. Jim, oni, tyhle ty všechny, celý průmysl, co je v Evropě, jakýkoliv, teďko stojí před otázkou, buď zůstaneme v Evropě a zbankrotujeme, anebo se přestěhujeme do Ameriky a pojedeme dál. A možná zdá, za tam jejich podmínek. Některé ty automobilky už aj predtým mali svoje výrobné závody v USA. Nevím, které všetky, ty evropské teda, původně. A tohle je všechno připravované. Ale mali. No a pojďme si zahrát, lebo už máme vyše hodinu od začátku. Tak, okay. Tak po necelých 9 minutách budeme aj pokračovať. Pokračujeme v relácii Butlová vrba, číslo 66 na tému Budúcnosť Európy, druhá časť. Z Banskobystrického štúdia Slobodného vysielača od mikrofónu aj mixažného pultu Marian Filo a na druhom konci linky máme niekde v Austrálii nášho dnešného hostia Petra Vinopala. Tak, náš verný, nekonečný, neviem aký, osvietený a tak ďalej spojenec, Spojené štáty americké nám pripravuje uchvatnú budúcnosť, ako sme sa dozvedeli. O to není celý, počkej. Součástí toho aktu, teď som ti chtěl říct, součástí toho aktu je taky 500 milionů farmářů na to, aby jim usnadnili pěstování, aby nebrečeli a že nemají co pěstovat a pro koho, tak dostali úlevy na všechno možné a převážně na pšenici a na soju dostali obrovský dotace. Subsidized, jo, budou mít ten jejich průmysl. No proč asi? Aby pěstovali pro koho? Dost pro sebe a na vývoz. Kam na vývoz? Do Evropy. Protože vy v Evropě, až budete mít průmysl, a bez energie nebude průmysl. Okay? A no tak za chvilku nebudete mít ani co žrát. A oni vám to rádi pošlou. A vy to rádi koupíte. Jo? Za jakoukoliv cenu, protože kdo jiný? S Ruskem obchodovat nebudete smět, to už vám řekli. A tyhle ty vaši lídři, jo? Tyhle ty vaši, jako u nás Fiala a u vás máte Čaputovou nebo co, tak ty furt to je pátá kolona. Ty jsou tady jenom od toho teďko, aby udrželi lidi tak jako aby se nebouřili. Ty všichni mají slíbený, až to všechno půjde do hajzlu, až se to všechno takové jako, až se to celý všechno vyfoukne, jo, ta Evropa. Protože nesmí zapomenout na jednu věc. Všechno dobrý z Evropy půjde pryč. Jo, dokonce i levná pracovní síla taky půjde s tím průmyslem, protože ty mračiny řeknou, hele, natáhli se sem průmysl, my nemáme problém, když sem přinesete taky nějaký pracovníky, ale jenom ty, co jako tomu rozumí, my si budeme vybírat. Jo. A hodně lidí půjde do Ameriky, tak jako před 100 lety chodili Slováci do Ameriky, tak půjde taky zase nějaký. Jo. Protože jediné, co se nezastaví, bude příval uprchlíků do Evropy. A to nejenom ty Ukrajinci. Ty půjdou ze všech stran. Ty jdou prostě domů. Oni jdou všichni ty Afričani a Syřani a ty všichni jdou za tím svým. Celý leta jste jim kradli. Evropská unie jim kradla všechny ty jejich suroviny. Ropu, plyn a tohleto. Tak si to teď půjdou domů vzít zpátky, vidíš. Oni se tam dlouho nezdržejí. Oni uvidí, že to je studená, tmavá, hladová díra. A zase potom půjdou zpátky, ale nejdřív vám připraví pár horkých let, uvidíš, nejdřív tam to budou. Tam nebude vůbec bezpečno, jo, navíc, jak všichni víme, 70% zbraní poslaných na Ukrajinu je pryč, nikdo neví kde, jo, jenom 30% všeho, co se pošle, dorazí tam, kam má.
Takže Evropa bude, ty všichni, co mají kam jít pryč, tak zase půjdou zpátky, budou říkat, ale u nás teda to bylo taky blbý, ale jsme tam máme teplo. Jo? A já nevím, tam, a všichni ty vaši lídři, jo, který říkají, no tak teď jsem slyšel, že se snad Francie začala bouřit, jakože začali se hádat, řekli, víš, USA, to vůbec není hezký, to, co děláte, to jsou jenom takzvaný pillow fights, jo, takový polštářový války, to se nemyslí vážně, to je jenom, hele, lidi už to prokoukli, že jako kupeme za jinou stranu, tak teď budeme dělat jakože, teď bude třeba, nevím, Fiala bude říkat, já pojedu do Bruselu a budu se snažit něco vyhádat, protože tohle to není dobrý, jo, to, co jako teď tady zažívají český lidi, to je jenom, a lidi zase budou doufat a věřit, že to myslí vážně. Jo, ne, to je člověk, který je tady jenom od toho udržet ty lidi víceméně v klidu, než se dokončí ten proces. A to není tak, jako, že Američani to kradou v té Evropě. Evropa jim to dává sama. Sama, hele, tady máš plyn, tady máš jo, ropu, tady máš hliník, vem si všechno. A jestli vás napadne, protože třeba máte hodně uhlí ještě uhlí furt nějaký ještě v Evropě, jo, tak v Čechách a v Německu a tohle. Jestli vás napadne, jako začít těžit uhlí a rozjezd nějaký uhelný elektrárny, tak pošleme Gretu na vás, uvidíš, jo, a ta vám to zatrhne. A bude veliká kampaň proti klimatu a tak. Já jsem poslouchal novináři na UK Column z minulé týdne, nebudeš věřit, na čem se dohodli. Oni mluvili, G20 už o tom mluvila a téma bylo misinformation a disinformation a že je třeba zakročit na tyhle ty věci, jo, aby jako... No EU teraz připravuje takovou celoevropskou legislativu na akože potláčanie dezinformací v médiách a ano. Tak. Rozumej teda, že zákon o cenzúre reálne... No já jsem si to tady vypsal a to vůbec není dobrý. Já tady čtu, že se to bude týkat jakýchkoliv jiných informací o Ukrajině, Sýrii nebo Rusku. Všecko, co není prostě vládní směr, to bude označený jako misinformace nebo disinformace. Jo? A když už jsou v takovémhle, jo a tam potom byly, kolik za to dostaneš let, jo, a tu jsou nejenom peněžnice, nejenom, že peněžní postih, ale třeba novinářům se berou akreditaci, když ty budeš dávat něco na internetu, nějak to šířit, tak tě nejenom, že tě zablokují, ale dojdou pro tebe fyzicky, ty půjdeš, jo, a ne, že na hodinu, jak jsi byl, vole, půjdeš na několik let, jo. A když už byly takhle rozparáděny, tak tady čtu dál, že to nebude se týkat jenom Ukrajině, Sýrie a Ruska, ale třeba holandský government, Dutch, jo, tak tam do toho vpasovali, že každý, kdo nesouhlasí s COVID-19 policy, klimatické změny, climate change, Světový ekonomický fórum policy a každý, kdo je označený jako konspirátor, tak ten taky. Ten bude označený jako extremista. A poslední tam mě pobavila nejvíc, jako extremista pravicový, jako right wing, jako pravicový extremista bude označený i ten, kdo nevěří, kdo nedůvěřuje svýmu government, svý vládě. To je tam jako poslední, tam vpasovali. Takže prakticky, jestli tohle to projde v Holandsku, jakože to je Evropská unie, takže to potom půjde všude, tak vlastně prakticky my dva, tady ty, já teďko, jsme pravicoví extremisti. Jo? A bude na to paragraf. A bude na to, jako přijdou, zabouchají na dveře a řeknou podle paragrafu takového článku, jo, odstavce a jdeš.
Jo? To už není jako, že jo, jsem nevěděl, he, neznal znamová, jdeš. Jo? Prakticky všichni lidi, co jsou dneska na Letný, dneska je demonstrace v Praze. Včera byla. Včera byla? Mm-hmm. Já jsem se dneska díval na kvůli časovému posunu, no. Dneska ráno jsem se díval na přímé přenos. No tak prakticky podle tohohle zákona ty všichni lidi na té Letný tam jsou pravicoví extremisti, jo. No ještě bude veselé v Evropě, uvidíš, jo. Nepůjde, zase se to vrátí oni zase to obalej, zase to spin, jak se řekne v angličtině, zase to oni, aby vás jako už ochránili, protože hele, máme tady extremisty a my to musíme udělat, protože musíme vás ochránit. Je strašně moc dezinformací na internetu, my to musíme to nějakým způsobem limitovat. Jo? A zase tomu nějaký lidi uvěří. Já na svém kanále jsem varoval a lidi mi psali, děkuju, jestli to sledujou teď, děkuju za to, že se díváte nebo posloucháte. A slíbil jsem, někdo mi tam psal, řekni v rádiu, že řekni Marianovi, že ať jdou lidi na, co to je, Strakovo nábřeží nebo náměstí, co to je, tam, kde je vláda? Straková akademie se volá, to budova, kde je vláda České republiky. No tak mám vyřídit, aby si lidi otočili z té Letný, nebo já nevím, jak je to daleko, a aby šli a rovnou je tam vykopali ven. Hej, jo, to je vlastně blízko Letné, no. To se nestane, samozřejmě, to se nestane, buďme realisti. Češi, já jsem se díval dneska, to byl přímý přenos, díval jsem se jenom chvilku na YouTube a jako celý to bylo, tam mluvil nějaký, protože to byl přímý přenos, tak jsem, nebylo možné s tím hejbat, jakože dopředu nebo dozadu, tak jsem to trefil v momentě, když tam mluvil nějaký básník, který zná přes 90 básníček z paměti a jako dobrý, no, ale takhle to je čas na demonstraci jsem říkal, už je pryč, teď už je to na revoluci, ale tu v Čechách dělat nikdo nebude. A víš proč? Musím se přiznat, já třeba vůbec nesleduju české zprávy, ale vůbec. Jako já nevím, já jenom teďko úplně náhodou mě to vyhodilo, že je něco na Letný, tak jsem se na to podíval ráno, když jsem tady měl, vy v noci teda. A my jsme moc malí hráči na to. Česká, co je Česká republika, nebo Čechia, nebo jak se to teď jmenuje. Nás se nikdo, tohle to je moc velký, tohle to, co se děje kolem nás, to je příliš velký na nás. Ono to, Čechům tohle třeba tak nemůže, jako nepřípadne, ale skutečně, to, co se rozhoduje v Čechách nebo v Praze, tohle to je geopolitika, tohle to nemá, já dám příklad, vzpomínáš si, když se rozhodovalo v Mnichově o nás bez nás, se říkalo, že jo? Proč si myslíš, že jsme tam nebyli pozvaní? V 36. dne to bylo. No, protože bylo potřeba se dohodnout. To ne, že by na nás zapomněli. Oni schválně nikoho nepozvali z Československa, protože my nehrajeme v tom, protože to bylo naprosto bezpředmětné tam někoho mít. Aby se tam vozíval, jako, tam bylo potřeba se něco dohodnout, jo. Tam nebyli pozvaný další jiný lidi, tam nebyli Poláci, tam nebyli, a jak se ukázalo, tak Mnichovská dohoda potom otřásla mě, nejenom, že Evropou, ale celým světem, že jo. Dneska to všichni ví, že se Hitler měl zastavit tam, co by tam zvali nějaký Čechy? Aby jako tam to prodlužoval někdo, jo, zbytečný. To je prostě,
je nějaká politika, k něčemu nás přizvat můžou a k něčemu ne. To máš, oni nás berou jako děti, jo? Ty máš děti? Máš děti? Mám, no. No ty, když byli malí, tak taky s nima neřešíš úplně všechno, že jo? No jasné. Prostě řekneš, takhle to je a hotovo. Postavíš je před hotovou věc a hotovo. Někdyž bylo asi 12 nebo kolik, až jsme se stěhovali. Jo? Stěhovali jsme se, protože jsme se museli stěhovat. To ne, že bychom něco provedli, ale můj táta dělal na elektrárně a bydlili jsme v domě, který patřil elektrárně. Tenkrát to za komunistů takhle bylo, že prostě elektrárny, byty, tam bydlili zaměstnanci elektrárny. A můj táta si našel job na šachtě a tak mu řekli na osobním, že se teda musí odstěhovat, ať si zažená odbyt něco, co patří šachtě. A tak jsme si museli stěhovat. Pro mě to bylo šokující. Pro mě to znamenalo odstěhovat se, začít chodit na jinou školu, moji kamarádi, jo, najednou byli daleko, abych se s nima vydával. A ty si myslíš, že se mě někdo ptal? Naši přišli domů, řekli, začni balit, stěhujeme se. Co si myslíš, že se mě někdo ptal? Jakože, hele, co si to myslíš, nebo tohle to hovno? Jo, prostě teď se budeme stěhovat a tohle to hotovo. No, a takhle nějak jako asi nás oni berou, jako, jo. Ale teď si tady bude rozhodovat něco a nehledě na to, že kdyby jsme měli Fialu v tom 36., tak by stejně nic nedohodnul, protože to je pátá kolona, to je záškodník, to je podívej se, co máme za vládu, jo. Nevím, co bude v Čechách. No jo, no. Ale takhle, aby jako, říkám, byl jsem z toho, díval jsem se na to, co se tam děje, nemůžu soudit, neviděl jsem to celý ten přenos, ale vidím tam básníka, jak tam takový jako vtipně naráží na to, jak nás berou údržky. No tak, podívej se. My jsme měli básníka dobrýho, zpívajícího básníka. Karel Kryl se jmenoval. To byl člověk, pane, to byl člověk, jo. A podívej se, co Češi udělali, jo. Když byla možnost něco změnit, Kryl přijel do Čech, že jo, se vrátil. A když tam viděl, co se ve skutečnosti děje, protože on viděl, on nebyl žádný blbec a viděl, co se tam dere za lidi, jo, tak zase odjel do Německa, jo, a tam umřel. Já neříkám, že chtěl umřít v Německu, on umřel na infarkt, on určitě neplánoval umřít, ale zemřel v Německu. A teď, že je mrtvý, jo, tak on je pohřbený v Čechách, to jo, ale teď, tak z něho dělá, jo, a tohleto. A když tady byl, tak byl tak zhnusený, že radši zase odjel do Mnichova, jo, protože viděl, že to je zbytečný, hele, mávnul rukou a jel pryč, protože to už nebylo, to nebylo to Československo, ze kterého on utíkal, jo, to už jsme byli úplně, no a my jsme rozděleni furt takhle. A taky se mi ptali třeba my posluchači, co dělám ty videa na svém kanále, tak říkali, no a co teda, jako, co teda máme dělat, jo, kterou, jaká je z toho cesta ven a tohle, jo, nebo jaký stát, že vidím, jaká země by z tohohle mohla nějakým způsobem se probrat a nějak změnit ten směr, jo. No, už třeba přestat poslouchat. Teď máte, já nevím, čtvrtou dávku nebo kolik, začněte u toho, že řeknete ne. U nás to aj tak má tak strašne málo ľudí. Alebo strašne. Som veľmi potešený, že skoro nikto to nemá. Štvrtú, ani tú tretiu, akože moc nie. V Česku je to iné, tam vyzerá, že dosť veľa išlo aj na tretiu. Ale u nás na Slovensku moc nie. A to je začátek. Ja, není třeba jít niekam s vidlem a jo, stačí prostě říct ne. Jo? A nebo
A nebo kdyby se jo, někdo chtěl, tak co, hele, já ti řeknu, co bych udělal já, kdybych byl Čechách. Samozřejmě nechci, aby mě zabásli, asi bych nemohl říkat to, co říkám tady teď, jo, protože by za mnou přišli a řekli, vy navádíte k nějakým násilnostem a sebrali by mě. Ale třeba, co bych udělal, tak definitivně bych na žádnou tečku nešel už, jo. Já jsem nikdy nebyl na žádný, ale i mluvím teďko za ty, kteří třeba si dali a jo, tak už dál už bych neposlouchal. Co bych dál udělal, přestal bych třeba platit koncesionářský poplatek, jo, a čekal bych, co bude, jo. Prostě řekl bych, že televizi neposlouchám českou, že to jsou sami lži a že prostě se na to nedívám, jo, a čekal bych, co bude. Jo, jakým způsobem by mě mohli potrestat. A kdyby to tak udělalo dost lidí, tak oni nebudou zavřít úplně všechny. O tom jsme se bavili už dávno, že ta hranice, kolik musí zavřít lidí, ta je poměrně malá. Jo, to je nějakých 10 000 lidí. Policajti nemůžou fyzicky zavřít víc než 10 000 lidí, protože je není kam dát. Jo? Ty nemůžeš fyzicky zavřít tolik lidí, každý z nich bude potřeba víc na záchod. Jo? Není možný. Jo? Když to uděláš, tak za chvilku toho budeš litovat, že jsi to udělal, protože ty všichni lidi tam budou prostě a každýho potom musíš jako individuálně s ním sepsat něco. No, každý policajt si tě rád ještě pustí, jo? Protože tam, jo? Taky je to člověk, taky bude chtít domů jít. Jako, další věc jsem chtěl říct, že nějaký demonstrace a takové věci a speciálně tyhle, ty, ve kterých jako, kam lidi jdou a aby se cítili nějak dobře. Jo? To demonstrace není, aby se lidi cítili dobře. Jo? Co to je za nesmysl? Co to je za českou? Co to je za český typ nějaký demonstrací? Udělat z toho estrádu. Máme tady písničkáře a básníky a teď bude tenhle ten mluvit a tenhle ten bude říkat vtipy. Co to je? Jo? To chceš, tam chceš něco měnit? Ne. Ještě jsou lidi málo nasraný, říkám já. Jo? Ještě furt. Když byl 17. listopadu, tak byl svátek, že jo? Ano, to máme štátný svátok, v Česku a na Slovensku. A bylo zavřeno, že jo? Ano. Byly zavřený krámy. No, nevím, jako v Česku, ale u nás jsou. Myslím, že byl jeden zavřený, byly zavřený krámy. Byly. Mm. Ale jsem volal domů, jsem se bavil s rodičem a tato říkal, hele, lidi jsou jak praštěný. To bylo den předem, to bylo 16. A on říkal, hele, jenom jsme jeli kolem supermarketu a tam nebyly ani košíky nebyly. Jo? Lidi slyšeli, že jeden nebude zavřeno a normálně se zbláznili. Jako, jo? Já nevím, jestli tak strašně nakupujou, anebo možná hledají ty slevy, takový ty, že třeba, nevím, někde byly vajíčka za lacino, tak teď všichni berou vajíčka, jo. Zítra bude něco jiného zase ve slevě. Já nevím, já se lidem nesměju, já jenom říkám, taková ta mentalita, jako jeden den mělo být zavřeno, 17. a 16. se lidi chovali, jako kdyby mělo být zavřený 2 týdny. Co to má znamenat? Možno čakali, že vypukne nějaká brutální revoluce a nebude nič otvorené potom. Ani potom 17. ale to bylo samozřejmě naivné. No. No, tohoto všechno ještě přijde. Jako, tohleto, já poslouchám jednoho, ten je teďko v Charkově. To je novinář americký. Jo, jmenuje se Gonzalo Lira, on je původně z Chile, ale že v Americe, v Kalifornii a tohleto. On potom jel aby jako mohl zprostředkovávat zpravodajství, tak teď je někde, teď mrzne někde v Charkově a každý, já nevím, tak dvakrát týdně, třikrát podle toho, jak mu dovolí možnost, protože není elektrika, není, no, musí dobíjet laptop někde všelijak, tak dává, jak to teďko vypadá tam. A dělám výborný reportáže, furt je ještě na YouTube, ještě furt ho tam nechávají. A ten říkal, jak se žije bez elektriky,
jak nic nefunguje a jak je to na psychiku, jak je to těžký, že zkrátka, pokud si to nezažil, tak nevíš. Že třeba je tma a zima a vlastně v 6 hodin, když jako nemáš čím svítit, už jenom světlo, jo, tak vlastně jdeš spát. Jako. To už je 6 hodin večer a jdeš spát, protože co jiného by si dělal. A další věc je, že když třeba nefunguje, jak nefunguje proud, tak lidi, co budou bydlet v nějaký... No, nějak nám to vypadlo. Čo to? Znova se připája, že by jsme už někomu lezli moc na nervy. No, nevím, čo to. Stále nič. Skúsime to asi teda rozpojiť a zapojiť na novo, čo to povie. Dúfam, že nás nezrušili na dobro. Uvidíme, čo skoro. Nedávno, jak sme vysielali, to neviem, či niektorí posluchači vedia, tak obvykle vo štvrtok, niekedy v stredu. My to sice robíme cez Zoom, ale vysielalo sa to cez Facebook na stránke Reného Balaka, čest jeho pamiatke. Tak pravidelne máme takú reláciu, že týždeň pod lupou. No a tam nás počas vysielania Facebook vypol. Nie naposledy, ale pred týždňom to bolo. Tak teraz mi napísal, že Petr nie je online. No tak to teda nechápem. Svieti mi tu zelená gulička, ale vraj nie je online. No tak neviem, že či niekto nezakročil proti nám aj tuto na Skype. No, ale nie, snad nie. Spadli sme. No už som sa bál, že nás niekto začal cenzurovať na Skype. Ja neviem, co si slyšel ako poslední. Hovoril si o tom novinárovi, čo je v Charkove a že aký je tam život bez elektriky a jak to ide na psychiku, toto, že večer je proste tma. A tak říkal, že mu dojde i na vodu. Říkal, že brzo dojde. Teď vyhlašovali, no, že dojde na vodu, tam, protože... Tam treba tie čerpadla, aby fungovali. No. Keď nefungujú, tak čo? No, nejenom o to. Ne, nějaká voda může být jakože pod tlakem. Jo? No to hej, len vieš, tam máš rovinu, tak tam potrebuješ nejakými čerpadlami dostať tú vodu do tých nádrží, čo sú vysoko postavené, aby to mohlo ísť pod tlakom a chvíľu ti to teda ide, hej, kým ju nevyčerpáš. No a keď vyčerpáš, tak končíš, no, takže pokiaľ nemáš elektrínu. No. To je pravda, ale on mluvil o tom, on říkal, jak začne mrznout, tak z města začali chodit jakože od úřadu začali chodit lidi a říkali, budeme muset vypustit trubky. Ano, aby jim to nepomrzlo. Aby to nepomrzlo. Lebo by jim takže, popraskali. Aby to nepopraskalo, protože řeknou, hele, tak už nemáme na výběr. Jo, nemáme na výběr. Když to neuděláme, tak vám ta voda dojde tak jako tak, když ale aspoň nebudou a budou popraskané trubky, takže to radši teďko... No zkrátka, bez energie, jo, bez energie to nejde, jo. A teď v Evropě tenhle ten výmysl, jakože bez energie to půjde. No nepůjde. Minimálně ne takhle, jak to plánovali. Ono, možná by to, možná třeba... No to je na nějaké středověké úrovni, možno ano, ale to asi tu nechceme teda. Ne. To prostě nejde. Možná jednou, možná, ale na té úrovni ještě nejsme. Možná nahradit všechny... Já mám svůj takovou teorii jádro. Jádro si myslím, že by mělo by být všude, protože je to čistá energie. Ale
tady narazíš na ty odpůrce, ano, na ty ekofašisty, kteří budou mávat rukou, kteří budou mávat tímhle Černobyl, budou říkat, Fukushima, budou říkat, jo. To jsou všechno problémy, které způsobili lidi, to byl lidský faktor. Černobyl, o tom se ví, to je zmapovaný dobře, to byl lidský faktor. Oni tam prováděli nějaký testy, jo, který neměli provádět, tam došlo k chybám všelijakým lidskýho typu a došlo k explozi. Fukushima, to byl zase jiný malinko případ. Fukushima, o tom, to jsem nikde neslyšel, to jsem já četl tenkrát, ještě když jsem žil v Evropě, když jsem žil v Anglii. Tak jsem čet, proč se to stalo, a pak tahle ta zpráva zmizela a už jsem ji nikde neviděl, už se to nikde neobjevilo. To zase byl lidský faktor Fukushima. Tam nevyletěl do luftu jako tenhle reaktor nebo něco takového, tam to způsobil tsunami. Tsunami způsobilo to, že se tam zničil ten chladící ten obvod, jo, který to tam chladil, a tím, že se nemohl ten reaktor chladit, tak vyletěl do vzduchu. Nebo něco takového. Ale to stejně není ta zpráva, kterou mám na mysli. Já jsem četl, že celý tenhle ten koncept té Fukushimy, ta elektrárna vůbec neměla být takhle blízko moře. Ta měla stát dál do vnitrozemi. Jo? Ale to nebylo možné. Ta elektrárna patřila soukromé firmě. Jo? A jako každá soukromá firma, jako každý soukromník se snaží to na tom vydělat co nejvíc. Takže když se stavěla ta elektrárna Fukushima, tak byla možnost to postavit víc do vnitrozemí, ale tam jsou ty pozemky dražší. Tam byly nějaký moxiny, co by se muselo jen vysušit a tohle. Takže a to by stálo moc peněz, tak se to postavilo prakticky na pláži. A když potom přišlo tsunami, tak to poškodilo tu elektrárnu. Ale kdyby člověk, jo, to nepostavil tam, kde to postavil, ale postavil to víc někde do vnitrozemí, tak se nic neděje. Tak to tam stojí do dneška a maká to. Takže to je Fukushima. Proč si myslím, že jádro je budoucnost, ale na to se nestane. To se nestane, ale ne, že by to se nestane z politických důvodů. Z politických důvodů na jádro můžeme jako lidi zapomenout, pokud budeme furt tvrdit, že Rus je špatný a tak. Protože Rusové a mají na tohleto... Já netvrdím, že žádná jiná země neumí postavit jadernou. To není pravda. Ale nepostaví to tak lacino, za takovou dobrou cenu a tak rychle a v takové kvalitě jako Rusové. Navíc, já jsem dělal si takový výzkum, co je všechno potřeba na to mít jadernou elektrárnu. A zjistil jsem, že všechny ty věci na to mají Rusové. Rusové mají zmáknutý, jak to dolovat, ten uran, jak to obohacovat. Čo je tam, Hrkoce? Čo tam máš, nějaký pohár s ľadom, či čo? No. Dost to počul. Fakt, tak to musím na stranu. To jsem neříkal. My tady máme teď hice jako kráva. My tady máme už několik dní třicítky. A přestože tady mám, já nevím, půl jedenáctý večer, tak to... Já piju už všechno s ledem. Já už jsem neměl normální... Já to chápem, ale jsem se divil, že čo to tak hrkocete. Dobré. Mám tady sklenici s vodou a pohodě, mám to plný ledu. Jasné. No. Tak. A už jsem to dal na stranu. No takže Rusové na tohleto mají... Četl jsem, nevím, jestli je to pravda, četl jsem, že 50% veškerých věcí, co potřebuješ na jadernou elektrárnu, pochází
z Ruska a dalších 50% z Kazachstánu. Jo, takže i třeba Američani, kdyby, nebo Kanaděni, kdyby chtěli stavit jaderný elektrárny, tak stejně se to bez nějakých surovin z Ruska neobejde. A tím, jak je Rusko demonizovaný, jo, že sankce a Putin a v žádném případě s ním neobchodovat a nic nebrát, tak politicky není možný. Není možný, aby třeba Česká republika řekla, tak postavíme další Dukovany, jo, nebo něco takového. Ne, nepostavíš. Slyšel jsem, že to má Westinghouse stavět něco v Čechách, nebo v Polsku. V Polsku nemají žádný jaderní elektrárny. A že prej tam bude stavit Westinghouse. Westinghouse má historii plnou všelijakých problémů. A navíc V Česku tiež bolo teraz, neviem, či dokončenie Temelína alebo ešte nejaký ďalší reaktor v tých Dukovanoch, že chceli, a Rusi boli, a to ešte pred tým vpádom ako toho 24. februára, tak Rusi boli automaticky vylúčení ako z toho. Len vtip je v tom, že oni to síce teda, akože to vyhrá niekto iný, ale reálne to aj tak nakoniec veľkej časti budú robiť Rusy, vieš, takže a za oveľa viac peňazí, no. No, takže no, tak. Na tom sa niekto napakuje, samozrejme. No, ale aj tak tí Rusy budú tam mať job, akože nejaký, hej, len to bude stať oveľa viac peňazí. To bola taky otázka. To bola otázka na, ja poslúcham jednoho. On je úplně, úplně perfektní. Toto, ať si lidi teda najdou, to je, on se jmenuje, oni mají spolu, to jsou dva Alexové. Jeden je Alex a druhý je Alexander. A jeden je původně Řek a ten druhý, oni mají na YouTube, mají program denně tam dávají videa a jmenuje se to The Duran. Jako to byla ta skupina Duran, jo? Tak jenom Duran, jednou Duran, ale je to jako anglicky the a Duran. A to musíš, to budeš v obraze. On je to novinář, byl to právník, a je to Angličan, a ten druhý je Řek, a tenhle ten, o kterém mluvím, on se jmenuje Alexander Mercuris. A to je uznávaný celosvětově tomu můžeš věřit, to, co on říká. A on žil na různých, kolikrát, já nevím, jak tolik mohl stihnout za svůj život. A to občas mu něco ujede, jakože to, a když jsem žil v Rusku, a když jsem žil v Polsku, takže to není žádný blbec, jo. A byly na něho otázky, on každý týden, myslím, že každý pátek má jakože nad otázkami, nad dopisy diváků. A tam se ho ptal někdo, proč Rusové, když jim lidi, když celý svět, celá Evropská unie je tak na ně zlá, prostě, jo, a sankce a tohle a Putin a tohleto, proč se prostě jednoduše nevykašlou na celou Evropskou unii, prostě nebudeme vám prodávat, nebudeme vám nic prodávat, nebudeme s váma úplně, prostě tam uděláme oponu novou, jo, a prostě proč Putin neřekne, já se budu obchodovat s Čínou a s Indií a na východ a vy se tam třeba zblázněte, jo, trubky jste vyhodili, jo, co já z toho mám, věřit se vám nedá Evropanům, jo, i kdyby teďko nakrásně za Putinem přišli a řekli, hele, tak sorry, Vladimíre, tak on nemůže. Vlastní lidi by mu řekli, co, za to, že nám zabíjejí vojáky na Donbase, Evropská unie posílá zbraně, my s nima budeme obchodovat. Ne. Ta odpověď je ne. Nedá se vám věřit, jakýkoliv smlouvy s váma dělat nemůžu. Takže ta otázka byla, proč teda? Furt prodává Američanům, jo, prodává plyn a ropu a tohle. On to zodpověděl, a proč by neprodávali, když je to za dobrou cenu? Oni ty peníze taky potřebují, Rusové. Takže pokud tady bude poptávka po něčem, ať už po titanium, nebo hliník, nebo ocel, nebo
co já vím, a někdo bude to chtít kupovat a ta cena bude dobrá. Nebudou otravovat s nějakýma zastropováníma. No tak Rus řekne, čo, tak co by ne? Tak ti to prodá. Jo? Oni vždycky chtěli obchodovat. Oni chtěli obchodovat. Oni nemají problém. Dokonce i teďko. Ale s Evropskou unii nevím, jak to nějakým jiným zemím. Evropská unie hlavně nemá peníze už teďko. Nemají peníze. A už brzo nebudou mít, budou mít ještě méně. No. A další věc je, další věc, proč si myslím, jenom poslední, proč si myslím, že jádro, když bys měl jádro, tak máš tolik energie, že máš hodně energie. Prostě to máš, budeš soběstačný, to nikdo nechce. Jo? Evropská unie, ta je tady od toho, aby zničila suverenitu jakýkoliv země. Jo? Podívej se, co se děje s Čechama. Češi mají dost na to, aby si vyrobili elektřiny pro sebe, kolik chtějí. A stejně jim to Němci zebrali. Stejně se udělají smlouvy tak, že nejdřív se to pošle do Německa a potom si Češi budou muset kupovat zpátky něco, přestože to je jejich produkt. Jako, jo. Představ si, že celá Evropa má jaderné elektrárny. Jo. No tak je tady energii tolik, že není problém. Není problém, jo, vůbec žádný s energiema. Všecko, co bude na elektriku, jo, no ale to by potom, jak by si to chtěl kontrolovat, když by toho bylo hodně. Ty můžeš kontrolovat jenom věci, kterých je málo, anebo které jsou nespolehlivé. Proto je tady takový veliký tlak na to, udělat soláry a větrníky, protože na to se spolehnout nedá. To nevydrží, to je cesta, to je prostě slepá ulička. Jo? Ale je to tak spolitizovaný, že všechny ty lídři, jim nic jiného zbývá, než jenom papouškovat to, co řekne Greta, nebo G20. Jo? Takže ty nemůžeš, ty jo, oni na to nepřistoupí nikdy. Třeba proč vyhodili trubky, třeba když se o energiích budeme bavit, tak třeba ten důvod je plyn, třeba konkrétně plyn, ten se dodával těma trubkama, jednou je to v trubkách, tak toho můžeš dodávat hodně a tím, jak to dodáváš hodně, tak můžeš potom stavět smlouvy třeba na 10 let, jo, nebo na 15, nebo co já vím. Jo, protože se to dá přepravovat tímhle tím způsobem, je to jako efektivnější a levnější a všecko. Jednou máš ten plynovod, tak je to dobrý. Když to budeš dělat na lodích, tak to je pain the ass, to je to nechceš, ty vole, ty lodě stojí spoustu peněz. Ty lodě jsou drahý to vyrobit. Pak je to drahý to převážet. V žádném případě nemůžeš docílit toho množství, jako kdyby byly trubky. Jo. Ale to všechno nevadí, protože tím, jak je to na lodích, tak to můžeš kontrolovat. Co ti myslím? Víš, co je to spot pricing? No, je to aktuální cena na burze. Teda. No, spot pricing, no. To je prakticky opak dlouhodobého kontraktu. Jo? Ujasnit si cenu na spot pricing můžou, na to potřebuješ jenom 2 dny, oni říkají. Podle nějakých mezinárodních práv 2 dny jsou potřeba jenom na to si udělat cenu. Jako, jo. A Američani už teďko, to už se děje teď, co jsem tak poslouchal, to bude fungovat takhle. Tahle ta nová situace, kdy Evropa bude bez plynu a bez ropy a Američani řeknou, že my všechno vám pošlem, pošleme vám žrádlo, pošleme vám zrní, ono to nebude nic dobrýho, v Americe totiž tam je to takový, tam oni používají ty geneticky upravované potraviny,
A no jo, ale když máš hlad v Evropě, no tak to budeš kupovat taky, že? Takže toho to půjde, to, na to můžeš zapomenout na nějaký jakože teď ještě furt Evropská unie má nějaký pravidla, že třeba v Evropě se to nesmí tohle a v Americe jo, no tak toto všechno půjde. Prostě budeš brát cokoliv od nich. Tak o těch energiích. To dopadne tak, a už se to děje, jsem slyšel, že oni třeba pošlou tanker plný plynu zkapalněnýho, jo, LNG. A, nebo NLG, kecám. LNG je liquid natural gas, ale oni majú ešte to skrátku CNG, to je akože aj clean natural gas, ale to clean je také vtipné, lebo oni tým označujú, myslím, že tam frakovaný plyn, ktorý je všetko možno len nie clean, teda nie čistý. Ale čo už teďko dělají to, už teďko dělají to, že oni pošlou z Ameriky loď, jo, a ta dopluje třeba někam v Portugalsku a tam se zastaví a čeká se. A oni zavolají třeba do Itálie a řeknou, hele, poslali jsme vám loď, kolik jste ochotný dát? A oni řeknou, tolik a tolik. A on, ty na burze, ty makléři, jo, to, ty zavolají i jiným státům a třeba řeknou Němcům, zavolají a řeknou, hele, máme tady loď u portugalských břehů, kolik jsi ochotný dát? A oni řeknou víc než Italové. Tak já se spojím s kapitánem té lodi a řeknu, hele, do Neapole to nevoz, vezmi to pěkně nahoru, do Hamburku, protože tam za to dostaneme víc. Takhle to bude fungovat. Jo, ten spot pricing. A Američani budou spokojení jako prasátka, protože ty nebudou chycený v žádném kontraktu. A protože to bude něco, cokoliv budeš prodávat a je vlastně je toho nedostatek, tak lidi jsou ochotní za to platit, kolik si řekneš. Jo. Trubky si zničil, jo, tak v Evropě už plyn není, no a dojde ještě na ropu, uvidíš. No takhle to hezky pěkně bude. Může být, no. Amerika se znovu, ale jenom čas může ukázat. Jenom čas může ukázat, jestli mám pravdu, jo. A bohužel to vypadá, že vzpomínáš si před dvěma lety, když začal Wuhan, tak říkali, tohle to přejde, tenhle ten covid a zase se všechno vrátí do normálu. A hodně lidí tomu věřilo. Jo? Jen co vymyslíme nějakou vakcínu, tak se to lidi, tak vlastně to zničíme a ten tu hrozbu a vrátí se všechno do normálu. Okay. No, vymyslela se vakcína, vrátilo se něco do normálu? Ne, naopak. Jenom problémy přibyly. Jo. Po první dávce přišla druhá, pak třetí, pak přišel novej druh, jo, novej kmen. Teď mluví o čtvrtý. V Americe nějaký politik říkal, že je to boží. To, že máme dvě ruce, to, že nám dal Bůh dvě paže, to je kvůli tomu, aby do jedný si zdal covid dávku novou a do druhý proti chřipce. A to myslím vážně. Jo? To je šelen. No. Kvůli tomu nám dal Bůh paže, aby do jedný si dal očkování na covid a do druhého proti chřipce. No. To je sila, fakt. Zkrátka chci říct, že dneska po dvou letech je snad úplně každému jasný, že ten starý svět už se nevrátí. To už se nevrátí. To, že já jsem zavolal na aerolinky a koupil jsem si letenku do Londýna tady odsud z Austrálie
a všechno fungovalo. Já jsem prostě vystoupil v Londýně, vzal jsem si kufr, prošel jsem, vzal jsem si taxík, dojel jsem domů. To už skončilo. Ten svět už se nevrátí, ten je pryč. Ten dneska nebudeš, dneska nevíš, jestli... Já se chystám domů v březnu a já nevím, jestli mě let nezrušej, jestli mě nestratí zavazadlo, jestli nepřiletím v Londýně, nevystoupím a oni řeknou, máme tady, musíte do karantény na 2 týdny, do hotelu někam, a musíte si to zaplatit. Jo. Já nevím, to je, oni tyhle ty věci rozhodnou za tím, co poletím. Jako, jo. To. Už nikdo nepochybuje o tom, že ten starý svět je pryč. Jo, a bude jenom a z toho, podle toho, co chystají do té informace, dezinformace, všelaký zákony, že za to půjdeš do vězení, za to, když nebudeš věřit svojí vlastní vládě, tak budeš označený jako extremista. Tak to nevypadá, že by se něco mělo vracet do tak, jak to bylo, ne? No nie, však, ale to by bola premárnená šanca pre tých, čo sú pri kormidle, nie? Dobre, dáme si ešte druhú a poslednú hudobnú prestávku. A potom sa tu pozrieme, máme tu jeden e-mail. Dobre, takže o nejakých 11 minút budeme pokračovať. Tak a máme tu posledných nejakých 10 minút. Relácie Butlová vrba číslo 66 na tému a budúcnosť Európy, druhá časť. Z Banskej Bystrice od mixu Marian Filo a na druhom konci linky v Austrálii máme nášho dnešného hostia Petra Vínopala. Napísal nám Rudo z Oravy. Zdravím vás oboch. Opäť je to veľmi počúvateľné. Ďakujeme. Mám dve otázky. Čo môže obyčajný človek ako ja urobiť proti tomu, čo sa na nás chystá? Sám si odpovedá, že asi nič. A čo plánujete urobiť vy dvaja osobne, okrem informovania ľudí? No, poď ty prvý. OK, tak. První se tě zeptám. Ta písnička předtím No Doubt, co to bylo? Co to bylo zač? Don't Speak, no. Don't Speak. Ne, ta předtím, co byla? Já předtím, Self-Control, Laura Branigan. Výborně, to jsem neslyšel snad 30 let, to bylo tak dobré. Co? To bylo hit, no. Self-control, ok, si říkal. Tak se to jmenuje? Já si to pak najdu. Ano, self-control, no, sebeovládání, hej, ano. Ok, tak, co člověk může udělat? To bylo to v podstatě k téme, já jsem to vybíral, ty pesničky. Don't Speak, to je k té cenzure, co nám připravuje Evropská unie. Až to mě napadlo. No dobré. No tak pojď. Já vůbec co se týče muziky, tak mě úplně fuk. Mně se líbí Gundam Style. Já nerozumím ani slovo, ale poslechnu si to vždycky rád, protože mě se líbí. To jsem už hrál, no. Je to vtipné. Má to strašně veľa vidění, teda. Ano. Dobré. No ale k otázce, teda. K otázce. Tak správnou věc už posluchač dělá. Už to, že poslouchá tvoje rádio, jo, že to je důležitý. Už to je dobrý, protože jestli ty nebo já, my můžeme říkat, co chceme, můžeme říkat všechny správné věci, ale pokud my dva nebudeme mít posluchače, tak je to úplně zbytečný. Jo, to pak tady já budu jak blázen, vykřikovat něco vypouštářovaný místnosti a když to nikdo neuslyší, tak se nic nezmění. Čím víc lidí to uslyší, sledovat média pomohlo by, kdyby lidi uměli anglicky aspoň poslechnout, protože v té angličtině je toho mraky víc než v češtině nebo v slovenčině. Jo. Takže třeba naučit se aspoň trošku, aby člověk rozuměl, nebo se naučit ovládat ty technologie na to, aby si tam ty titulky mohl dát nějak, nebo třeba si stáhnout nějaký program, který to třeba přeloží, jo,
dneska tato technologie, ty technologie jsou. Já mám výhodu, že nemusím, že si to poslechnu v angličtině, ale lidem v Čechách na Slovensku bych doporučil sledovat ne mainstream média. Úplně se vykašlat na mainstream. Ten vůbec nestrácet čas. Den má jenom 24 hodin a je úplně... Já už jsem neviděl zprávy, jo, takový ty normální vůbec. Já mám sice televizi, ale to je prakticky jenom veliký monitor. Tam furt je jenom, já tam mám Rumble a YouTube a YouTube má dobrý takový ten vyhledávací, jak se tomu řekne v angličtině, ten algoritm, jo, že já tam hledám jenom takový věci, že ten algoritm bude fungovat na obě strany. Když tam třeba dám příklad, někdo, kdo má rád Trumpa, tak ten algoritm mu tam bude dávat všechny věci pozitivní o Trumpovi. Jo. Když nebudeš mít rád Trumpa, tak zase ten algoritm ti bude dávat věci jako proti. Jo. A ten můj algoritm, já už jsem si ten YouTube svůj naučil tak, že mi tam hodně dává jenom věci, které mě zajímají. Mm-hmm. A hele, takže poslouchat, snažit se informace. No a okrem si, toho, lebo no? však on v podstate to tak zobral, že OK, ale že okrem informovania, že čo ešte môžeme robiť teda? Alebo on čo môže robiť? OK, tak třeba pokud bude nejaká petice za třeba udržení peněz, jo, že udržet peníze v oběhu, protože jakmile lidi přestanou používat peníze, tak oni na nás ušijou ten digitální kredit nebo co a tam to je konečná. Tam už to bude, tam jsme skončili. Jo. Tady třeba v Austrálii teďko zkoušejí. To nemusí být peticia, to je prostě on tak může fungovat, že keď mu chodí výplata na účet alebo dôchodok, tak si to prostě vybere v bankomate a platí hotovosť všade, kde může. Ano. Tady třeba lidi uvažovali o tom v Austrálii, že by se zavedlo nějaký takový, jenom mezi lidma, neoficiálně, že to bylo takový něco, jako že každý pátek by cokoliv jdeš platit nebo jdeš ven, tak prostě, že pátek se bude platit penězma. Ne kartou, jo, ne telefonem, ale penězma. A to nemusí být každý den. Jo? Mít prostě udržovat ty peníze v oběhu a chodit tam, kde je berou. A nechodit tam, kde je neberou. Tady už to začíná v Austrálii být. Já jsem třeba šel do... Mě tady kousek vedle, asi 10 minut ode mě, je plavecký bazén, veliký. A já jsem tam šel ráno a oni řekli, jenom kartu bereme. Jenom kartu. Já jsem neměl u sebe kartu, já jsem měl peněženku a ona mi říká, jenom kartu. Pustila mě dovnitř, řekla, ale příště musíte. A já říkám, babi, neberete peníze? Ne. Tam vůbec není kasa. Kasa tam prostě neexistuje. Tam je jenom ten terminál, jo, a jenom kartu. A nic s tím neuděláš. A já jsem jim řekl, já už jsem chodit nebudu. A taky jsem tam od té doby nebyl. Jo. Ale bude člověk muset být připravený na to, že takových míst bude přibývat. Bohužel. Jo. A s tím my nic neuděláme. Ale ty peníze ještě, pokud to jde, třeba bude kavárna. Já jsem tady, objevují se kavárny a ty začínají, a to jsou lidi, kteří smýšlejí zrovna tak jako my dva, a nebo tvoji posluchači, a tam jsem viděl, někdo to dal na internet, někdo to vyfotil a tam bylo, když zaplatíš penězma, tak dostaneš 10% slevu. Mm-hmm. Jo? Že naopak, oni podporujou. Jo? Podporujou to aby jinak, třeba... myslím, ty kartové společnosti mají zakazané, že keď platíš kartou, takže by malo byť rovnaká cena, ako keď platíš hotovosťou. Napriek tomu teda, že ten obchodník dostane o nejaké 1,5% alebo koľko menej, vieš. Bo kartová spoločnosť si z toho strhne. No dobré. Technicky je to nelegální, to, co oni dělají v tom plaveckém stadionu, protože peníze je legální platidlo. A já, kdybych trval na svým a řekl, já chci platit penězma, jo, tak ona by... Ale
Ale ona mě to vysvětlila. Ona říká, já tady nemám kasu, já tady nemám nic, jako, já tady nemám, dá, já, jak vám dám účet, nebo nemám nic. Jako, ne? Jedno. Dobre, ja ešte poviem chvíľku, lebo už máme fakt iba posledné 2 minúty. Takže čo môže obyčajný človek urobiť? No, môže si urobiť nejaké zásoby trvanlivých potravín, pokiaľ ich má za čo nakúpiť. Môže sa zdokonaliť v nejakom bojovom umení alebo obstarať sa nejakú zbraň, lebo to možno bude čo chvíľa potrebné. A môže sa poobzerať, že či v jeho okolí nie sú nejaké skupiny obdobne zmyšľajúcich ľudí, čo sa chcú pripraviť na najhoršie. Keď by to najhoršie neprišlo, ale jak sa hovorí, že šťastie praje pripraveným, tak je dobre byť pripravený na najhoršie. Tí, čo žijú v mestách, no v mestách to bude asi masakér, oveľa väčší než na vidieku, tak možno poobzerať sa po nejakom náhradnom bývaní, keby bolo treba. Poobzerať sa po nejakom autonómnom spôsobe obstarávania si tých energií, či už na prípravu jedla, čiže nejaké plynové bomby možno, alebo takéto veci a s horákmi, alebo naftový generátor a podobné záležitosti. Čiže niečo ako teda v zmysle toho preperstva. Nevrajím, že by mal byť pripravený na atomovú vojnu a všetci mať svoj bunker a tak. To je nereálne, samozrejme, ale... Ja nesúhlasím dokonce ani s tým, co ty si říkal. Protože pokud, takhle, pokud civilizace, pokud to dospieje, nebo pokud ta naše společnost, pokud to dospieje do takového stádia, kdy nebude možný, když nebude jídlo, když budu mít doma zbraň a budu čekat, že se mě někdo a z druhé strany se tam mě bude někdo dobejvat, jako, no to už je pozdě. To už ti nějaká pixla hrášku nepomůže. Jako, to už je prdel. Jako, to už je konec. Nie je nutné. Dobre, musíme končit. Já jsem jenom chtěl říct, že se, veškerá příprava, když jsi říkal příprava, nějaké termové potraviny, to všechno dává smysl, pokud budeš vědět, jak dlouho budeš bez potravin. Když třeba ti řeknu, hele, týden sem teďko nepřijede pojízdná prodejná, připravte se. Tak to se dá. Ale jak se chceš připravit na situaci, když lidem řekneš, není žrádlo a nevíme, kdy bude. No tak jako kolik toho chceš nakoupit? Kolik jako? Na 3 měsíce, na 3 roky, na 30 let? Já nevím. Závisí od spotreby a doby trvanlivosti. Končíme. Dobre, ďakujem ti pekne za účasť tejto relácie. Dobrú noc a u teba už čoskoro pekný nový týždeň teda. No a do práce ráno. Dobre. Tak zatím. Dobre, ahoj. Tak maj sa. A my teda do počutia večer o 20:30 budeme sa opäť baviť o čage sibirskej.